Jak si dělám tohle obočí? Používám na to dva produkty. Tohleto lepidlo od Got2Be a nebo tenhle ten gel od Essence. Výhody a nevýhody, tohle lepidlo drží fakt 24 hodin, nehne se to, ale hůř se s ním pracuje. S tímhle se pracuje úplně jednoduše, máte to hned hotový, ale nedrží to tolik. Když takhle uděláte rukou přes to obočí, tak si to prostě můžete klidně i rozcuchat. Na vyčesávání používám tuhle tušku od Catrice a používám pouze tenhle ten kartáček, protože mi vyhovuje. Jednoduše tam takhle namočím, pak si to začnu vyčesávat. Obočí si dělejte před make-upem, když na sobě budete mít make-up, tak si ten make-up celý zničíte a budete tam mít takový drolky, takže vždycky to nanášejte předtím, než si dáte make-up. Můžete vidět, že to fakt jenom takhle prostě jako pročesávám. Na druhý obočí použiju ten gelík, k tomu už je takhle šeteček, takže ho jenom takhle namočím a úplně stejně jenom zase pročešu to obočí takhle nahoru. Můžete vidět, že to obočí vypadá prostě úplně totožně, jenom tady ta práce s tím byla fakt rychlejší. A protože mi sem tam chybí takhle nějaký chlup,